Ahoj holky, ráda vás vidím na mém kanále, protože v tomhle videu vám ukážu, jak se jim česat objemný cop. Postup vám nejdříve ukážu na téhle mojí kámošce. Potom si ten cop učešu i na sobě a použiju přitom tyhle vlasové příčesky, takže se máte na co těšit. Vlasy stáhneme do culíku. Culík rozdělíme na dvě části. Horní část vlasů taky rozdělíme a zagumičkujeme pod vlasy. Horní vlasy opět rozdělíme na dva a zagumičkujeme pod culík. Líbí se vám vysoký culík, jako nosí Ariana? Pokud ano, určitě se podívejte na tutoriál, který jsem pro vás vytvořila. Teď si tento objemný cop vytvořím na sobě. Cop máme hotový, ale ještě se z něj dá vytvořit i drdol. Pokud se vám video líbilo a chcete mi udělat radost, můžete mi dát like a odběr, pokud chcete vidět další nová videa. Mějte se krásně, ahoj!